Ve druhém vystoupení na šampionátu narazila česká reprezentace na úřadující mistry světa z Holandska. Ti praktikují zcela odlišný styl hry než soupeř z prvního zápasu. Tak tam je určitě rozdíl mezi Jihoafrickou republikou a Holandskem. Samozřejmě už jenom kvůli té kvalitě Holanděni to hrajou strašnou spoustu let. Je to vlastně sport, který tam vznikl a oni ti hráči už to mají naučení od dětství, jak to hrát, prostě jak se pohybovat, jak střílet. Jihoafričani zhruba nevědí, jak mají střílet. Prostě oni si jdou okamžitě na půlku, takže už jenom z toho důvodu je tam jiná ta obrana. Musíme bránit na půlce prostě a je to celkově odlišný. Holanděni si dokážou najít tu pozici kdekoliv, právě jsou rychlí, vědí, kam se mají pohybovat, takže jsme změnili obranu vlastně z brání asistenta nebo do skoku na 1-1 celkově. Slabinou českého týmu byla jednoznačně střelba. Jejich první koš padl až ve druhé čtvrtině za stavu 0-5. No, tak jsem takový tak trošku typ, který potřebuje trošku nahodit si ten svůj drive, prostě rozstřílet se, jakmile si dáme ty první dva koše, tak už prostě si nahodíme tu střelbu a už jsme schopnější, víme, jaký ty pozice máme, víme, z jakých máme potom střílet, víme, kde máme ty místa a je to mnohem lepší takhle potom. Češi nestačili na holandský výběr a podlehli mu vysoko 31-9. Důležitější zápasy o postup ze skupiny však na náš celek teprve čekají. Hned v pondělí to budou nepříjemní Turci. Turecko by nás mělo čekat a to samozřejmě plánujeme výhru. Chceme tam nasadit co nejvíce možností a chceme být samozřejmě nejlepší tady.